Krásný dobrý den, mé jméno je Dominika Pašková a jsem současnou manažerkou Perfect World jazykovky se srdcem. Také jsem lektorkou španělštiny v naší škole a španělština je jazyk, který úplně miluju. Dneska se spolu podíváme na španělský videotip na téma, jak se španělsky správně řekne těšit se. Španělština ve skutečnosti nemá úplně přesný výraz pro to naše české těšit se, nebo pro takové to anglické to look forward to, těšit se na něco. Ale má jeden výraz, který se většinou používá, pokud máte skutečně na něco chuť, těšíte se na to a prostě chcete říct, že se na to fakt jako těšíte. Nic lepšího španělština nenabízí, než vazbu tener ganas de. Tener ganas de znamená těšit se na něco, mít na to takovou jakoby chuť nebo nějakou náladu. My si ukážeme několik vět, jak se toto dá využít a doufám, že vám to pomůže a budete to moct i vy používat ve vaší aktivní španělštině. První věta zní tengo ganas de verte. Tengo ganas de verte znamená mám chuť nebo těším se na to, že tě uvidím. Takže tengo ganas de verte, těším se vlastně až tě uvidím. Také tak to můžu přeložit. Zde jsem použila to tengo ganas de. Ten, kdo se těší, se časuje tady v tom tener, tedy v tom mít. A následně můžete vidět, že za tím slovem de, za tou předložkou, normálně používáme infinitiv slovesa. Takže kdyby tam bylo třeba jiné sloveso, tak by tam mohlo být tengo ganas de correr. Těším se na běhání. Nebo tengo ganas de verte, těším se na to, až tě uvidím. Takže tady dám normálně sloveso v infinitivu a tady mám třeba ještě to tebe a toto španělština vezme a spojí dohromady. Takže tengo ganas de verte, těším se, až tě uvidím. Nebo tienes ganas de algo dulce, tienes ganas de algo dulce, znamená dal by sis něco sladkého, jakože máš chuť, nebo tak prostě máš na to jakoby náladu na něco sladkého, cítíš se na něco sladkého. Takže zde můžete používat i prostě nějakou věc, nějaké třeba podstatné jméno nebo nějakou věc. Nebo no tengo ganas de nada. No tengo ganas de nada znamená nemám na nic chuť, nebo na nic se netěším. Prostě jakože nemám na nic náladu. Jo, to třeba někdo může říct, že prostě tak tváříš jako a někdo řekne no tengo ganas de nada. Hele, jakoby fakt je mi na nic, prostě nemám vůbec na nic jako teďko náladu. Na nic se netěším. Tak, toto je záporná věta, zde si můžete všimnout toho, že španělština vždycky musí mít jeden zápor před slovesem a pokud chcete použít nějaký další zápor, tak ho ji můžete klidně použít někde třeba vzadu, za slovesem a tak podobně. Tak a poslední věta na tener ganas zní de que tenéis ganas. De que tenéis ganas se asi nejlépe dá přeložit jako na co se těšíte. De que tenéis ganas. Na co se těšíte. Takže španělské těšit se na něco je tener ganas de. Následně můžete používat podstatné jméno anebo klidně sloveso v infinitivním tvaru, jako bylo například zde. Já doufám, že to je jasné a těším se, že se uvidíme u některého z mých dalších španělských videí. Hasta luego!